Schodka přes dětské hřiště nám ušetřila hodně času. Běžte napřed. Najdu místo na parkování. Pane, zastavte, prosím vás! Pane Hluzo, mám dojem, že jsem vám způsobila nepříjemnost. Počkej, cože? Je super, že ste tu, pretože keď začnete odoberať tento kanál, budete pravidelne dostávať nový obsah, vytvorený exkluzívne pre fanúšikov. Ty mu vôbec nepomôžeš? Hned jak to pošlu na YouTube. Ti dva se vážně hledali. Tohle má tak 10 000 lumenů, pokud jde o lumeny. Víš, co se říká, nelumentuj, dej si lumonádu. Máš ráda motorky, jezdím na Harley. Na Harley? Máš přece jen moped s košíkem na řídítkách. Ale je na něm povinná helma.
neuvěřitelné nadání a používat je ku prospěchu obecného blaha. Je v tom až po uši. Nepotřebujeme takzvané superhrdiny. Co Empire City potřebuje, je víc poldů. A prsatic.